14. díl pořadu Saviory odpovídá, kdy vy se ptáte a já odpovídám. Dneska to je takový speciál, protože mám dotazy, které mi přišly do mailu od jednoho sledujícího, fanouška, nevím. Každopádně vybral jsem v podstatě všechny a na ty dneska odpovím. Pojďme na to. Když máš ve skladu takový množství unikátních položek, vyznáte se v tom vůbec? Ve skladu máme organizovaný chaos, to znamená v podstatě Víme, kde se co nachází, ale neznamená to, že pokud tam ta položka je teď, takže tam bude prostě pořád. Jakmile se vyprodá, tak se na to umístění dá něco jiného a příště tam prostě bude zase něco jiného a takhle to furt jako střídáme a v podstatě vyznáme se v tom, není v tom problém. Jediný úskal je, když se něco prostě fyzicky dá špatně do nějaký krabice, tak pak je hrozně těžký to dohledat, nebo když zaskladníme do toho sáčku v podstatě třeba jiný typ, než jsme měli, tak vznikají prostě nějaký jako úskalí, který se řeší prostě operativně, ale v tom celku víme přesně, kde se co nachází a není s tím vůbec žádný problém. Umýváte použité Lego, které potom následně prodáváte, nebo ne? Použité LEGO neumýváme, protože to časově vůbec nevychází. Já vím, že jsme jednou zkoušeli umývat LEGO a bylo to něco hrozně náročného, hrozně složitýho. A ano, vypere se to trošku, ale v tom celku je to poměrně náročný proces, nebo aspoň tak si to vybavuju já, každopádně je v plánu to začít výhledově řešit, teď to ale není žádná jakoby výhoda, protože za to nedostaneme prostě od zákazníka zaplaceno víc a máme dobrý recenze na to, jaký použitý kostky prodáváme, takže v tom nevidím úplně jako nějaký velký význam, ale už jsme se tady bavili i o nějakým jako bubnu, ve kterým by se ty kostky protáčely a v podstatě by to protíkalo nějakou vodou, aby se to čistilo, ale nejhorší je jak kdyby schnutí, protože ty kostky, jak mají různé záhyby, tak v nich se jako hromadí voda, takže pak potřeba prostě s tím hrozně štěrchat nebo to nechávat dlouho oschnout, foukat do toho nějak, zahřívat se to moc nedá, protože je to plast. Je to prostě složitý a fakt se nám to aktuálně nevyplácí, neříkám, že by se to třeba výhledově dělat nedalo, ale tím, že nám za to nikdo nezaplatí nic navíc a Zákazníci jsou s naší kvalitou kostek prostě spokojeni. Tak v tom zatím nevidím nějaký velký důvod, proč to měnit. Jaká je vaše nejprodávanější barva LEGA? Když se koukám do statistik, tak nejprodávanější barva je rozhodně černá. Je to hlavně tím, že v černé barvě jsou hodně takový ty úplně basic spojky v rámci Lego Technik, kterých máme měsíčně nebo uh, ročně desítky tisíc. Takže z toho důvodu ty statistiky samozřejmě skáčou. Potom další velmi prodávaná barva je light blueish gray, potom je bílá, potom je dark blueish gray červená a pak myslím modrá a to jsou prostě barvy, které letí nejvíc a logicky jsou i jakoby nejčastěji v různých jako typech kostek, takže takhle to mají podle mě úplně všichni prodejci plus minus a je to asi takový standard, protože prostě Lego vyrábí furt stejný sety, stejné kostky, takže když všichni prodáváme pořád jakoby stejný zboží nebo na stejným principu zboží, tak jasně někdo může mít něčeho víc, něco může prodat ve větší míře, ale v tom celku to bude pořád nějak takový. Která barva Lega je úplně ze všech nejcennější? Na tuhle otázku se dá odpovědět několika způsoby, protože můžeme se bavit o nějakou nejdražším dílku a s tím je potom spojená jakoby ta barva, a je to prostě takový dotaz, který se fakt těžko specifikuje každopádně za mě úplně spatra, e, kdybych měl odpovědět. Tak nejdražší barva, kterou jsem ještě nikdy neměl, nebo nejcenější barva, kterou jsem ještě nikdy fyzicky v ruce neměl, tak je Myersk Blue, která je spojená s loďmi, loděmi Maersk, které jsou prostě v rámci Lega. Jsou to pěkně cený kousky a fakt by se mi líbilo jednu tu loď mít, protože Myerské je. Obrovská přepravní lodní společnost, která už v dnešní době prostě nepřepravuje jenom loďma, ale přepravuje i letecky a je s tím fakt jako velký příběh, hrozně se mi to líbí i když to není úplně ekonomicky, ekologicky šetrný, ale v tom celku ty lodě jsou něco jako neskutečného. Takže to je jedna barva, která dává určitě smysl a pak je to spíš o tom, který set má kterou kostičku fakt hodně cenou. Máme tam prostě dílky Sand Green, které jsou třeba v té první verzi Sochy svobody, nebo jsou potom nějaký jako chromový díly, nebo metalický díly a vždycky to jako je souvislí k nějakému konkrétnímu setu. Může to být třeba část figurky mistra Golda z desáté série sběratelských figurek, nebo teď nedávno, sice to není jakoby ultra drahý, ale měl jsem v ruce úplně běžnou kostičku takového malého roundu, plateovýho 1x1, ze kterého se dělají normálně ty Lego arty, a ten vycházel jeden dílek v chrom uh, silver, nebo chrom silver, myslím, tak vycházel na. 2 dolary, to znamená nějakých 45-50 korun za jeden maličký dílek, který normálně nestojí ani korunu. Takže fakt takový záleží hrozně na úhlu pohledu. Za mě ta Maersk je asi nejcenější, ale jsou samozřejmě i jiný barvy, které se nachází ještě jakoby v menším množství setů. Nejsou to kolikrát ani běžné kostky, ale je to třeba spojený jen s nějakým jedním setem, třeba z Bioniclu nebo, nebo takhle. Jako, těch pohledů je hrozně moc, i v Bioniclu jsou kolikrát barvy, které úplně neodpovídají těm standardním barvám, jsou to nějaké jako metal blue, nebo jsou to i barvy, které jakoby ani ten bricklink nedokáže zaevidovat, protože je to třeba zelený, ale není to zelený jako běžná zelená, kterou prostě znáš v legu a takhle je to prostě složitý, ale za mě je to rozhodně ten Majersk. Nebudeš mít právní problém z pohledu domény obrazy z lega? Ne, je to jednoduchý. V podstatě, pokud nepoužijete v doméně název LEGO, přímo to slovo LEGO, tak je to v pořádku. A právě z toho důvodu existují e-shopy, jako je Moře Lega nebo LEGENIO. Vždycky je to jinak vyskloňovaný. A právě z toho důvodu jsem taky bůknul doménu e, obrazy z LEGA. A když jsme předtím přemýšleli na půjčovně LEGA, tak jsme zase pracovali s nějakou doménou půjčovna LEGA. .cz, případně něco s tím spojený, protože tam myslím byla zrovna zabraná. Tohle byl 14. díl pořadu Saviory odpovídá, kdy vy se ptáte a já odpovídám. Dneska to bylo trošku rychlejší, a to hlavně z toho důvodu, že teď v létě ty videa zkrátím, protože vím, že nebudu sledovat lidi v takové míře, nebudou na to mít tolik času, takže to udělám tímhle způsobem. Každopádně dotaz na vás je, jestli umýváte Lego, jestli s tím máte nějaké zkušenosti, jestli jste to někdy zkoušeli, případně jestli se na to máme zaměřit, začít ho umývat, jestli vám to přijde jako nějaká přidaná hodnota. Chápu, že chcete kostky čistý, ale na druhou stranu, to prostě není tak jednoduchý, takže i když mi už spousta lidí radila nějaké technologie, tak jsme si s tím prostě úplně nevěděli rady, aby to finančně i časově vycházelo. A my se uvidíme zase u příštího dílu Savio odpovídá příští úterý. Mějte se zatím krásně a nezapomeňte dát na tohle video like. Ahoj!